Ahoj, já vás vítám zpátky na svém kanále Alfa Bravo. Dneska si uděláme takový stručnější, rychlejší video o tom, jestli pistoli nebo revolver, ať už na EDCčko nebo na nějakou zábavnou střelbu. Takže jdeme na to. Na začátek si uděláme jako vždycky krátký a rychlej přehled kapitol, takže dneska jich máme 5. První kapitola, svobodná volba každého z nás. Druhá kapitola je podpora trhu obou platform. Trojka je 3 pro a proti pistole, čtyřka je 3 pro a proti revolvery a jako poslední pátá kapitola bude EDC versus zábava, že oboje jde skloubit. Takže rovnou se vrhneme na kapitolu číslo 1. Svobodná volba každého z nás. Jak víme, všichni jsme prostě různí lidi, někdo je mladý, někdo starý, někdo je hodně rychlej člověk, někdo je zase naopak hodně pomalej. Někdo má rád moderní věci, někdo má rád starý, prostě old school, jo. Každý je prostě jiný, každý má nějaký svůj vkus, každý mu se líbí něco jiného. A úplně stejný je to s výběrem těch zbraní, jo. Každý má nějaký svůj účel, který teda bude používat ty svý zbraně, jo. A ať je to teda revolver, anebo je to pistole, skutečně o tom je tom rozhoduje si každý sám za sebe, jo. Nedejte na řeči o tom, že prostě někdo vám bude paušálně říkat, že dejme tomu revolvery jsou prostě zažitý, že to je o ničem a že to je prostě na nic, nebo to samý o té pistole, jo. Vždycky je to jenom o tom, že je to vaše rozhodnutí, čím budete chtít střílet a je to jenom o vás. Kapitola druhá, podpora trhu obou platform. Takže uděláme si jenom takový rychlej vstup, to znamená revolvery, ty jsou s náma cca 150 let a pistole, tak jak je dneska známe, plus minus něco kolem 120 let. Revolvery, ty byly nedílnou součástí amerických ozbrojených složek de facto až do pozdních 90. let a ani dneska zcela pořád ještě nevymizely ze služby revolvery. Kdežto v Evropě zase se obecně historicky víc používali pistole. Co se týká nějakého trhu, nějakého prodeje a toho, co ty lidi měli u sebe, tak u nás v naší republice obecně bývaly k dostání, co se týká revolverů v té historii, hlavně španělská Astra, naše Cora nebo naše Alfa a sem tam nějaký ten kus té americké produkce. Jo. V současnosti jsou samozřejmě ty revolvery u nás zase na hodně velkým vzestupu, vyrábí se moderní CNC metodou, to znamená obrábění těch kovů opravdu špičkovou kvalitou a jde i o opravdu hodně vysokou spolehlivost potom takovýhle zbraní. Jo. K dostání máme dneska, co se týká těch revolverů, opravdu hodně velký a široký výběr těch značek a těch druhů. Můžeme si z těch značek vybírat dneska Smith & Wesson, Colty, Kimber, Ruger, Taurus, Colt, Heritage a další. Co se týká nějakých velikostí, tak samozřejmě můžeme si dneska koupit revolvery od nějakých malejch dvoupalcových do kapsy, co se nám krásně hodí, až po nějaký třeba šestipalcový terčový kousky. Co se týká zase těch pistolí, tak samozřejmě těch pistolí je v obchodech dneska nespočet druhů, nespočet značek, velikostí, to znamená od nějakých malých, dneska velmi moderních mikrokompaktů, až po nějaký, když to přeženu, Desert Eagle. Jo. Kapitola třetí, 3 pro a proti pistole. Vybral jsem si teda jak u těch pistolí, tak potom u té další kapitoly, u těch revolverů, nějaký za mě osobně tři hlavní plusy a mínusy, co se týká těch platform. Samozřejmě každý si to může říct, že má jiný mínus, jiný plus. Jo. Prostě jsem vybral za sebe nějaký hlavní tři. Takže podíváme se teda na ty pistole, co se týká plusů, tak za mě vyšší kapacita nábojů, rychlejší přebíjení a líp pohycuje zpětný ráz. A co se týká mínusů u těch pistolí, tak je to citlivost na munici, jsou vybíravější. Potom je tam složitější manipulace, to znamená nějaký nesprávný použití může vést k závadě. A jako poslední mínus mám u nějakých starších modelů těch pistolí je horší dostupnost náhradních dílů nebo náhradních zásobníků. Kapitola 4, 3 pro a proti u revolverů. Takže 3 pro
Za prvý, triviální použití zvládne ovládat revolver i vaše babička. Za druhý, spolehlivost fantastická. A za třetí, velký výběr skutečně silných magnumových ráží. Co se týká záporů, tak je na prvním místě tady mám nízkou kapacitu nábojů, potom delší přebíjení a jako poslední pomalejší rychlost střelby. Samozřejmě pak, když nejste Jeremy Kubek. Poslední a pátá kapitola, EDC versus zábava, obojí jde skloubit. Takže obě dvě tyhle ty platformy, jak pistole, tak revolvery, jsou samozřejmě k použití jak na EDCčko, na každodenní nošení, tak na hobby střelbu. Každá ta platforma sama o sobě má nějaký svý charakteristický chování a samozřejmě někoho může bavit víc revolver, někoho zase může bavit víc ta pistole. Není vůbec problém při tréninku střídat obě dvě tyhle ty platformy. Jo, samozřejmě pro ten EDC, pro to EDCčko je potom nutný, abyste měli kvalitní trénink té vybrané platformy, kterou teda chcete nosit. A za mě osobně teda celkový názor, já sám používám obě dvě platformy, jak ty revolvery, tak ty pistole, jak pro EDCčko, tak i pro tu tréninkovou střelbu. A za sebe teda můžu říct jediný, noste to, co je bezpečný, spolehlivý a co máte dobře skrytý a čemu stoprocentně věříte a to, s čím máte perfektně natrénováno. A střílejte z toho, co vás baví a co se vám prostě líbí. Jo. A je už jedno, jestli je to pistole nebo revolver. Obě ty platformy mají v dnešní době rozhodně smysl. A jsme na konci dnešního videa. Doufám, že se vám video líbilo. Můžete napsat do komentářů, co zrovna vás baví, jestli je to teda platforma těch revolverů nebo pistolí, nebo rádi taky kombinujete oboje dvoje. Takže ještě jednou díky, mějte se a ahoj!